Přeji krásný den, pohodlně se usaďte, zavřete si oči a soustřeďte svoji pozornost sami k sobě, do svého srdce. Nechte veškeré myšlenky, všechny starosti, nechť odplynou a vy vnímejte tlukot svého srdce. A představte si nádhernou energii, která vychází z jádra země, z centra země. Jak prochází vašimi chodidly, jak prochází celým vaším tělem až nad hlavu. Nad hlavou máte kouli a vnímejte, že jste v této kouli. Uvědomte si, jak se tam cítíte, jaký je to pocit tam být. A nyní začínáte stoupat vzhůru. Procházíte vesmírem. Procházíte bílými světly, zlatým světlem, želatinovou substancí až do nádherně zářivého světla bezpodmínečné lásky. A vidíte v této energii ještě výš a výš, hloubš a hloubš. A vnímejte, že ochranná bublina okolo vás se rozpouští a vy se propojete s touto energií. Představte si, jak bezpodmínečná láska proudí do vašeho fyzického těla, do vaší hlavy, krku, ramen, hrudníku, solaru, břicha, pánve, do vašich stehen, kolen, lítek, kotníků, do vašich nohou. A vy jste plně naplněni touto energií. A nyní vnímejte, jak vám tato energie nahrává do všech buněk vašeho těla energii spravedlnosti. Pokud s tím souhlasíte, řekněte v duchu ano a přijmejte tuto energii. Mám nejvyšší definici spravedlnosti. Vím, jaký je to pocit a jak být spravedlivý. Vím, jak rozpoznat spravedlnost dle vesmírných zákonů od spravedlnosti, kterou si vytvořili lidé. Vím, jak se chovat spravedlivě sám k sobě, sama k sobě a k ostatním. A vnímejte veškerou tuto energii, která je v tuto chvíli vaší součástí. Uvědomte si veškeré změny, které proběhly ve vašem vnímání této energie. A uvědomte si okamžiky, kdy jste k sobě nebyli spravedliví, kdy jste se odsoudili za něco. Uvědomte si také okamžiky, kdy jste nebyli spravedliví k ostatním. Kvalita spravedlnosti, stejně jako ostatní ctnosti, jdou pospolu s energií odpuštění, s energií přijetí, s energií pravdy. Mohu vám také nabídnout tyto nahrávky, že vím, jak odpustit sama sobě.
sám sobě, že je možné si odpustit. Vím, jak odpustit ostatním. Pokud souhlasíte, řekněte v duchu ano a přijmejte. A vnímejte, jak jakákoliv zátěž, která vás tížila, jak jí dovolíte odejít. Mohu vám také nabídnout, že víte, jak vnímat pravdu, jak vidět pravdu, jak cítit pravdu. A otevřete se této energii. Energii pravdy. A mohu vám také nabídnout to, že víte, jak přijmout vše, co bylo. Vše, co je. A jak nechat jít. Jak pustit staré, co vám již neslouží. Opět pokud souhlasíte, řekněte ano a otevřete se této energii. Tak. A nyní můžeme pomalinku zpátky, že se vracíme z té energie bezpodmínečné lásky. Přes želatinovou substanci, zlaté světlo, bílá světla, přes vesmír. Až sem, na zem. Vnímejte, že posíláte energii do centra země a zpátky přes celé vaše tělo nad hlavou a zpátky do srdce. Pro ty z vás, pro které je komfortní otevřít přímo oči před tím, než se vrátíme zpět, určitě je to možné. Děkuji a přeji vám krásný den.